to vrátí. Kdo daj bacha na moji aparaturu, pičo. Promiň, vole, tady trošku. Jen kvůli toho nás jsem volal? Počkej, to se točilo jako jenom na 5 minut, já jsem myslel, že pro nějaká kalba, nebo co, vole, pivo zadara, vole, nebo co. Počkej! Máme domů? Žiru. Máme domů? No jako prio, vole. A pryč ten pivo nebude. Já ten diktafon. Žádné domů, on to organizoval, uděláme brajgl, vole. Ne, vole, bordel, vole. To je to na něho. Kde to viděl, vole, kdy? Baník. Baník, piči. Takže dobrý den, vítám vás tady u České televize a chtěl bych vám představit tady takové ty 2, 3, 5, 18 mrdů. Tak já si opravdu myslím, že tahle akce byla velice nepovedená, protože většina lidí vůbec neslyšela daný signál, jo. A myslím si, že polovina nedostala zadarmo vůbec řeknete na demonstraci pro legalizaci marihuany. A kdy bylo, nebo kde bylo? No teď tady. Natoč tam do rohu, hej. To byla demonstrace za legalizaci marihuany. Jandra, natoč tam do rohu Marka. Dívej, já hodu, tam. Mě furt sekli, hej. Hej, dobré, co děláš, vole, ne? Marek, Co to máš, kurva, za stojánek? Pičo, moje technika. Ty jsi udělal na chalupě?